Kubo, ahoj. Čau. Nastoupil jsi v závěru zápasu, jak se ti hrálo? Tak nebylo to ideální, že jo. Dostali jsme góla na 1-0, naštěstí jsme v závěru stihli vyrovnat, takže nic moc. Zkus nám popsat tvoji vyrovnávací branku. Tak návrat mě víceméně trefil a hlavou jsem to dal k tyči. No. Díky do sprcha, díky za tvůj čas, ahoj. Není za co. Ahoj. Ahoj. Je za námi další příprava s izraelským týmem, jak jsi to viděl? Tak odehráli jsme další zápas s účastníkem nejvyšší izraelské soutěže. A ten zápas jsme remizovali 1-1. Myslím si, že ten zápas byl zase pro nás strašně poučný. Viděli jsme my i kluci, v čem máme nedostatky, na čem je potřeba pracovat, jak už v týmovém herním výkonu, tak v individuálních herních výkonech. Díky za tvůj čas a hodně sil do dalších tréninků. Díky. Čau. Čau.